Ahoj, vítám vás u nového videa, kde si podrobně vysvětlíme šepsování plátem. Plátna se šepří už po napnutí plátna na rám, jelikož na samotné plátno bez šepsu by se nemohlo malovat. Já tu dneska sice nemám čerstvě naplá, ale již použitá plátna, která se dají díky šepsu obnovit. Je-li plátno použité, obrousíme brusným papírem. Dávejte si pozor, abyste neprobrousili hrany u rámu. Pokud je plátno hladké, můžeme připravit šeps. Já mám akrylový šeps, ten se ředí z 10 až 30% studené vody, ale já to dělám od oka, kdy si šeps míchám s vodou ve sklenici tak, aby směs nebyla ani moc hustá, ani moc řídká a nanáším 3 vrstvy. Šeps nanáším širokým štětcem, ze kterého nebudu vypadávat chlupy. Natírám svisle, vodorovně a nezapomínám na kraje plátna. Po zasknutí první vrstvy vezmu brusný papír, kterým jemně a opatrně po plátnu přejedu, abych zbrousila přebytky šepsu. Druhou a třetí vrstvu udělám to samé. Pokud jste video dokoukali až sem, doufám, že jsem vám tímto videem aspoň trochu pomohla. Pokud ano, budu ráda za like a nápad na nové video. To by dneska mělo být vše. Já vám děkuji za zhlédnutí a ahoj!